další season pass, ten pátej teda, pokud bych se ho zaplatil, tak možná až později, tam přece jenom pak to funguje tak, že bych ty věci dostal, ale co jsem chtěl říct, čeká nás veliký boj. A jako před takovým velikým bojem s Galaktem, nevím teda, jak to tam bude fungovat, možná chcípnu, možná nebudu mít ani tu šanci si to zkusit, ale rád to zkusím a zkusím s ostatními hráči porazit mocného Galakta. Ale jako předtím, než budu moct pokračovat, vidíte, máme už jenom 46 minut a bude lepší se předtím pořádně rozehřát. Tak já dám Team Rumble a trošičku se rozehřejem. Ať na to máme ty správný koule a hlavně ty správný nervy. Já se kouknu, kolik je. Bude skoro 10. No, skoro. Za asi půl hodiny. A hned potom dostaneme šanci toho Galakta konečně a jednou provždy porazit. Dneska už asi bohužel nestihnu udělat všechny ty úkoly, co tady mám, ale jsem hrozně rád, že jsem dneska dokázal na poslední chvíli udělat Ironmana. Vy to asi nevidíte, vy jste to neviděli, protože já jsem stream neudělal, ani jsem neudělal video, byl jsem prostě moc línej to udělat, ale tak nejsem línej na to jako natolik, abych neudělal stream před velkým soubojem. Tamhle pořád vidíte odpočet, 45 minut už a Galactus je někde tamhle, čeká na nás, až se s ním konečně utkáme. Nebude to však úplně jednoduchý souboj podle mě. Já teda jako tadyhle do tohohle nevidím. Myslím si, že tenhle ten souboj bude hodně těžký. A pravděpodobně spousta hráčů nebude mít ani možnost toho Galakta opravdu zabít. Možná ho porazej, ale nevím, jak to tady bude. Možná to bude zase PvP, čistě PvP by to možná bylo. Ale fakt nevím, jak to tady bude. Pokud to bude něco na způsob PvE, tak budu velice rád, protože nechci teda umřít, chtěl bych to tady normálně dokonat do posledního dechu. Tak doufám, že tohleto odpočet stihnu, že dokážeme co nejdřív porazit hráče. A že teda pak budou nějaký fakt megální odměny. Tam teda nevím, proč je ten... Proč tam jsou ty životy. No. Každopádně bych asi skočil hned teď a tady. A na videu, které jsem natáčel teď před malou chvilkou, jsem si říkal, že bych udělal dneska ten stream a říkal jsem taky, že bych mohl bojovat za Thora, protože to byla moje první postava, kterou jsem si tady v tom season passu vybojoval. Tak budu velice rád, když to s ním dohraju i do konce, protože nechce se mi hrát tady za Ironmana, toho budu mít zase na nějaké jiné mise. Nebudu ho mít tady přímo teď. To bych jsem se asi spíš jako by vyloženě opičil po těch hráčích, co za něj chtějí hrát, a nebylo by to vůči něm asi úplně fair, tak budeme hrát normálně za Thora, protože za to asi moc lidí hrát nebude. Lékárničky jsou mi tady asi k ničemu. Ale řekněme, že ještě teda jsem vlastně chtěl říct, že tohle to bude taková rozehřívačka. Nebo já nevím, jestli jsem to řekl nebo neřekl. Ale jestli jsem to řekl, tak to víte i tak. A víte to i po druhé. Takže ještě teď to bude taková malá rozehřívačka před tím, než se pustíme do úplního boje. Takže si pište lidi, bude to docela prdel upřímně. takovouhle srandu jste asi ještě neviděli. Tady se asi vezmu i tu útočnou pušku.
Takže souboj se odhrává někde tamhle, ta v tom kolečku zase, a jak teda to ono nakonec to bude s tím Galaktem, člověče, to by mě docela zajímalo. Oh, kulomet. Ty kulomety se tady nějak, řekněme, asi moc často nevídají, člověče. Ale jsem hrozně rád, že jsem ho teďko dostal z jedné truhly, protože tak ono, přiznejme si, jo, ono to hlavně padá v tom Team Rumble. Než aby to padalo normálně. Sbíráme tady hromadu nábojů. Budou se hodit. Ježiš, tady jen to doma má brokovnice. Člověče. Jak je možný, že zrovna do rotačáku se ty náboje, jakoby to... Ale ne, sakra, to jsem nechtěl. To chtěl hodit tady pod sebe, do prdele. No nevadí. Zas tak úplně to nevadí. Ale asi to tak nějak chápu, on vlastně rotačák je... On vystřílí víc nábojů za sekundu, takže se pak taky není čemu moc divit. No. Nějaký auto. Vezmeme to trošku prďácky. Aha, tak asi nevezmem. Žádný auto tu koukám nevidím. A oni ty šmejdi už tady, teda oni ty spratci, nebo, no, nebudu říkat přesně kdo, ale oni už tady ty hráči koukám vyzbírali i zbraně. Nebo ne zbraně, ale munici hlavně. Tak já si tady pozbírám munici, co poberu. Běžet asi nemá úplně smysl, nechám se prostě zabít zase. A stejně, teď hrajeme Team Rumble, takže tady stejně, když se oživím, tak se oživím i se zbraněma, se veškerou mojí výbavou. Jo, tady ten mazlík, tyjo, to je normálně mazl, tenhle ten rotačák. Tady bude ta zóna asi. A moje oblíbená munice. Asi budu, no já nevím, asi budu spíš střílet z tohohle, z té M4, nebo co to vlastně je za zbraň. Víte, já se opravdu ani nevyznám v tom, co je M4 a co je M16. Mně to prostě přijde jako jedno a to samý. To je takovou suprovou bombu a oni to tady takhle nechají. Vezmu si aspoň ten skopet, ten vypadá celkem slibně. No. Hlavně teda, když dneska udělám ještě tenhle ten poslední event. Nemyslím přímo kvůli vám, divákům teď, ale spíš hlavně kvůli sobě. Protože když už jsem si koupil ten Season Pass, tak by to bylo přece jen škoda. Vidím na to. Asi trošku pohovím. Mě fakt úplně brutálně bolí záda teď. No, v nejhorším případě, jelikož, hele, ono je to do 65 kg, no tak stejně, teďko už nemáme pořád něco ztratit, takže normálně budeme hrát a
A pak teda bude ten Galactus, no. Ten teda pokusím se ho udělat ještě dneska. Tímhle tím si fakt kurva pomůžu. No jak to, že tady člověče teďka je najednou tak málo hráčů, to se všichni na to vysrali nebo co? Tak co pak spadne tady? No, jenom tohle. No tak to nic. Oni jako nejsou tyhle ty dary asi úplně nejhorší, ale já ty trampolíny většinou používám, když hraju s kámošema. A dneska už to fakt nemá smysl, kámoši už taky na to prdějí dneska. Takže zdá se, že z naší party budu jediný, kdo dneska dohraje úplně poslední misi. Nebo tohleto poslední veliké tažení. Jestli se tomu dá říkat tažení. No, teď se musím spíš soustředit na hru hlavně, takže... Když, jak říkám, tohleto je jenom taková rozehřívačka, taková spíš oddechovka, když to vezmeme takhle. No, jasný, jen si mě picněte, že jsem strašně jednoduchý cíl. Prostě dávám hlavně kempení a hlavně... A ještě víc tomu, abych to hrál prostě takovým tím klasickým způsobem, jakým se střílečky běžně hrajou. Aspoň kdyby, počkat, co to, jo, tady to je vymícený, vlastně to ještě není jako ten novej season pass. Ale teďko jsem koukal na trailer novýho season passu. Já vám to teda radši nebudu spoilerovat, ale myslím, že se máte na co těšit a je to další season pass připravovaný k nějakému velkému megafilmu, který už asi jistě všichni znáte. Jo a tady, hele, to je vlastně první místo, kde jsem poprvé získal první, nebo splnil první úkol na Thora. Pokud trošku zapátráte pár měsíců, nebo pár týdnů, no spíš několik týdnů zpátky, tak budete určitě vědět, jaký úkol se tady na tomhletom místě s těma znakama plnil. Který mi teda moc nepřijde, že by to bylo vyloženě vikingské tohleto, když, no, proti gustu, no. Ježíš, tak co je? To tady přelítnul nade mnou nepřítel nebo kdo? Kde to tam máš? No, do 65 kilů, aspoň se trošku rozehřejem a pak půjde na toho Galacta teda. Tam to bude docela prdel, no, protože jak už jsem předtím mluvil o tom, tak ten Galactus jistě nebude, se s náma moc mazat nebude. To nebude zrovna miláček, ten Galactus teď a... Bude to spíš dostat sranda. No prdele, no, tak tady mě zrovna nějaký sejme sniperkou, no. Tyš. Jo, to je... Ježišmarad, to je kámoška, no tak to je. Ježiš, no tak to dostala trapas. No, ať si to vezmi. Vidíte, to je jedno, kdo to bude mít. Je, ale to jsem do prdele nechtěl asi úplně, no nevadí, no. Tak to tam máme. Aha, ona mi to dala, no tak nic, no. Tak já ji nechám to SMGčko, vidíte to. Au, toho to bolelo teď. I když zdá se vám občas taky, že oni to nějak snižujou, tyhle ty věci.
jako teda ty killy. Nejdřív to bylo do 65 nebo do kolika, teďka možná, jestli teďka jenom to bude spíš tím, že já si možná blbě vidím, takže právě proto si myslím, že tam je 55 a ne 65 a ono tam přitom bude 65. Co je, proč mi to jezdilo dolů, když jsem jezdil nohu? No, aspoň je pořádně rozmrdá kvůli. Tak asi ne. Jaká jste vůbec? Počko. Kurva jedna. To nebylo moc dobrý teď, ale mi to lidi nebylo úplně profesionální. Tenhle ten stream, když tak ale nenatáčím vyloženě kvůli vám divákům, mluvím proto, protože kdyby náhodou někdo přišel, tak aby náhodou, aby aspoň věděl, že tu stále jsem, že aspoň vnímám ty komentáře, když už tady někdo bude. A hlavně to natáčím kvůli kámošům, protože ty vlastně dneska nemají čas dorazit do hry. Jeden už šel spát, druhý myslím taky šel spát, nebo jestli je v práci, nevím. A oni pravděpodobně už nebudou asi dneska hrát tenhle ten season pass. Je to docela škoda, protože by nám výhra nad Galaktem mohla přinést nějaký výhody. A hlavně já chci být aspoň ten, kdo ty výhry bude mít. Třeba čemu tu nikdo není. No, máme před sebou celkem 4 hráče, takže pokud by tu byl už pak jenom jeden, který by to zrušil, tak by to bylo fajn. No i když já nevím, člověče, spíš si myslím, jestli bych se neměl nechat zabít. Aby to bylo aspoň trošku urychlený. Tak a teď tu byl hráč, ne? Aj. Hele. Kolikže to je hráčů? Tam nějak v době vidím zas. 5 proti třem? A my jsme modrý, ne? Myslím, že jo, zrovna. Je, no tak teď jsem tady trošku dlouho váhal. Je to docela škoda, no. Že jsem neexpil nějak dlouho a... Abych aspoň udělal, abych si nadělal i třeba ty stříbrný verze. No, bezva. To bylo sniperkou, tady si prdel na takovouhle vzdálenost. No to je jedno, stejně už jasně necháme vyhrát tu stranu. Boink. Je, to byla modrá zrovna. Ne, nebyla. No to je jedno, jsou to štíty jenom. Ty v team rumble nikdo neřeší. No, výborně. Jen si posluš. A kolik, že to je teďka kilo? Já tam furt vidím 55. Ale je fakt, že já prostě hodně blbě vidím. Ale ty ono, jak je to tím mrňavým, ono taky, jak je to tím mrňavým písmem, tak... Co je? Jo, aha. No jo, jenom dělej do mě. Tady aspoň podle toho vidím, kolik celkem uběhlo minut. Další rozehřívačku už asi dělat nebudu, no ale ono stejně vypadá, že... Co je? Takhle jako teďka to je divný, teďka fakt nevím, jestli jsme vyhráli nebo prohráli, ale... Já jsem nic neudělal, takže... Nevadí, no. Aspoň jsme se trošku rozehřáli. Cio, 27 minut. To neuběhlo moc minut. Jak jako disablet? Aha!
No tak, paráda. To je Devourer of the Worlds. Jdeme na to, lidi. Prvních 20 minut od začátku streamu a máme ho tady. Ono se stejně asi počítá s tím, že on ten souboj bude samotný trvat asi 20 minut. A pak teda ta časomíra je do samotného ukončení tohohle season passu, tak doufejme, že teď to dáme. Hlavně nevím teda, kdo všechno tady je a kdo mi bude držet palce, ale aspoň teda to nějak uděláme a budou nějaký odměny aspoň z toho. Ježiš, ale co je tohle? No, moment. My jsme jako tady? Přímo na tom světě? A jak to, že nemám zbraň? Ani zbraně tu do prdele nejsou. A nebo to už všechno sebrali? No jako já vím, že je to 25 minut, ale tak člověče, co tady budu těch 25 minut do prdele dělat? Takže to bych si možná ještě stihl doběhnout, vyčistit zuby. Tak koukám, že nějaký borci tady hrajou za našeho Thora. Tady zrovna jeden je Thor. Kdyby tu byl někdo, kdo by si chtěl povídat nebo něco, já to budu, co tady fakt budu těch dobrých 25 minut dělat. Ok, to taky bylo do mě neprofesionální. Ale co tady prostě budeme dělat těch 25 minut? No teď už 23,5 teda, ale... Ale mě jako co tady dítě jim dítnu, nejsou dopravdu žádný zbraně ani. Tady se asi chystá nějaké překvapení, my nejspíš budeme mít super schopnosti. A právě ty super schopnosti budeme používat na tohohle šaška. Naštěstí nemůžeme spadnout dolů, to je podle mě dobře. Je to tady celkem šikovně udělaný. Hlavně teda ani krumpáče tu nemáme, koukám. A jo, tak ono to tady celkem běží docela rychle.
jenom tady vyfotím. A musím jenom počkat, mám to vůbec zaplý ten mikrofon? Jo, vypadá to, že je zaplý. Kdyby tu fakt aspoň někdo byl, člověče, takhle co tady budu dělat, všichni určitě křumíte na, tlačíte na nějaký ty slavný youtubery. Moment, to se mi nechce líbit, to bude PvP, poštuje nás jenom, kolik nás tu do prdala je, já to musím nějak schválně natočit, modrých tu je 19 a 21 je tu červený. Lidi, tohle není vtipný. Tohle se mi nechce líbit, tohle to bude PvP. Já jsem si do háje nedal žádný ten další paneček nebo něco, co já tady budu s tím kurně dělat, jo, tady to mám vlastně všechno. Emotikony. Tady jsou spreje, tady taky nějaký spreje, taky emotikony, já koukám tohle, to vlastně všechny, co mám. Jestli to nebude o tom, kdo toho Galakta porazí dřív. Ale každopádně, jestli vás nezajímá kecání, tak teďko vysílám 29 minut. Ten souboj začne za 17 nebo 18 minut. Když budu počítat ty sekundy, tak za 18 minut, tak se to když tak přetočte a pak bude samotný souboj.
Už přemýšlím nahlas o tom, jak se bude jmenovat video, které pak pošlu z toho mýho Twitche pošlu na YouTube mezi své videa. Fortnite, poslední okamžiky sezonu 4. No, nevím teda, jestli mi to mezi tím někdo neukradne. Ale jak znám český youtubery, ty taky to ukradne stejně. No, teď jsem se to přerušil do prčic. Ale tohoto teda byl hodně krátký tanec, tak dáme zase tohle. No, já vám tam takhle nechám ty hodiny a když tak. Když tak asi zatím budu něco tady já na telefonu. Ale jak to koukám, tak ono má plno youtuberů a streamerů stejný nápad, že budou teď zrovna streamovat poslední okamžiky sezóny 4.
Dobro. Nebo nebylo tam před chvilkou 11.50? Teda nebo teď nevím, ale mě to přišlo, jako by to najednou, by to poskočilo. Teda ne zpátky, ne 11.50. To je jedno, asi se mi to nevzdálo. Asi už jsem prostě jenom nervózní z toho čekání. Ten bude asi trošku natvrdlej tady, Deadpool. Jako fakt, nepřijde vám divný, že tady prostě nejsou žádné zbraně? No, teď se určitě nevyplatí dávat leave match teda, protože to bych, jsem si solidně posral. Tak ještě 10 minut, lidi. Ještě 10 minut před zahájením samotného eventu. To jsem zvědavý, jak moc velká sláva to bude. Aha, tak dál mě to asi nepustí, koukám. Já teda nevím, jak ono to tady je celkově s těma sezonama, ale takhle to vypadá celkem zajímavě. A tak si ještě zatancujem. Jelikož streamuju asi 38 minut už, tak teď za 8 minut to bude vypadat tak na 46. minutu. Hele lidi, než ten souboj začne, tak já si zatím odkročím na záchod. Vydá. Posledních 7 minut. Teď to bude docela prdel teda.
No, asi to vyměníme, ty tancování, ono vás asi nebude bavit. To je ta stejná kravina, co tady tancuju. Tak to rozjedem pořádným metalem a... Protože metal mi povznést. Já mám teda asi trochu nahlas, ale jenom malinko, abych byl slyšet i já. Ne, že by to bylo nějaký extra důležitý, ale tak určitě je lepší vědět, co říkám, než slyšet dlouhou hru, slyšet nahlas. Mám to fakt vůbec zaplý? Já se radši budu, aby si to mám vůbec zaplý. Jo, dobrý, to zaplý. A už máme posledních 5 minut, lidi. Posledních 5 minut. Těšte se na poslední minuty. Minuty tohoto seasonu. Takový hypnotizující plus sledovat ten čas. Teď kdyby najednou vypadl toho, tak to by bylo fakt strany teda. Jasně, všichni se tyvo tady nakvartírujte na to. Jdeme radši sem, anebo budeme tady. Já zdiž nevím, jestli tady pak nebudou třeba... Já teda jako nevím, jak to tady bude probíhat, třeba tady budou vybíhat nějaký vojáci nebo něco, anebo právě my jsme ty vojáci. Co mi teď nezobrazil ten messenger, kurva. No ty vole, minuta a půl, tyho kámoš teprve jede z práce. Ten už se asi nezúčastní. Ale abyste věděli, já jsem vás rád. Tohle je ten pravý okamžik, kdy to začne.
Posledních 20 sekund. Lidi, jde se na to. A hlavně koukejme to vyhrát. Protože tohle to je poslední season. Ježiš. Já se tak strašně třesu, tyjo. Jste nervózní? Já určitě. Jdeme. Tyjo. Máme se bát? Já fakt nevím dopředu, co budeme dělat. Hodí nám tady aspoň nějaký zbraně nebo něco, nebo co budeme kurva dělat? Taky se vám zdá, že on ten Galactus nějak vylejzá. Jo, vylejzá, jsme v prdeli. Ale ještě jednou si zafancujem. Protože jsem říkal, že metalu v mém životě není nikdy dost. Dobře, nebudeme šeškovat. Jestli teďka někoho napadne vyhodit pojistky, tak toho člověka zabiju. Myšleno sarkasticky. Kam ty vole všichni zmizeli? Kurva, to je hezký, to bylo, že tak... No ty vole, teďko vypadá jako velký smajlík. Hey, welcome to the party. You look like someone who needs a jetpack. There you go. We gotta stop Galactus from eating the zero point. You are free, right? Je plno hráčů. Oh, he's getting right to it. Okay, energy readings are going berserk. Jsem rád, že jsem teda konečně dodělal ten 101. level a že dneska udělám teda Ale jak to, že teďka jakoby nebojujem? Jsem myslel, že bude nějaká porážka, nebo něco, nějaká obrovská porážka, nebo něco. A bude samozřejmě nic. Že to bude transportování, aha. Několik autobusů a my, že děláme co?
Okay, so I took the liberty of tinkering with your reality a bit. It's really no big deal. You can thank me later. I hacked your time loop thingy. Jo, lidi to potom musíme. And then turn them all into very pop. We need to get Galactus to eat as many buses as possible before he's down with the zero. If everything goes right, it'll open a portal and send him back where he came from. Hey, look, attack drones. Cute. You know, I was hoping we'd have an excuse to try out the battle bus's laser cannons. Give them a try. Okay, kamarádi, jdeme na to. Oh, almost forgot. Your lasers won't do much to the big guy, but they should make short work of those drones. Aha, nechci vědovat tyhle psy. To jo. Tak to je jednoduchý. Je to sice takový trochu fakt typy, ale co? Ale tam ne. Je. Odpadá. Doufám, že nechcítnu. Kurva, no to ne, to ne, to ne, to ne. No, musím to postřílet, no. Já ho to postřílel, dělej. Oh, to by šlo. Oh, to by šlo. No, ještě mi si dám to bude, to bylo ještě někam mu zabili. To na něj to asi bude prdala. Ale... Hej, tyčko, tady jsou to bylo ještě nějaký plameny. Ale nejde mi ani moc zasáhli. Jo, oh, to skoro. Also really bad. We need to get him off the zero point now. Okay, this is funny. Don't panic, but I think he spotted you. Hey, Blondie, got a bus over here that's getting a little hot. Fear not. I shut up. To je zajímavý. Plain English, Renfair. Driver, we're taking you up his arm. Just keep flying north and try not to let it freak you out, okay? Teď bych se jmou taky půjčíš nějakou svůj hudbu jako metal nebo něco, ale ono ne, teda. Já to tady vytykali tamhle těch pádek, pojď tam, takže to je docela sranda. Ale hraje nám tam i CDC. To je taky moje oblíbená. No a ne, ty vole, hlavně se nerozbej, hlavně se nerozbej, kurva. Hele, Wolverine. To je velký vadělá Wolverine, když ty vedy ty vedeme tím druhou. No, i když mu má vlastně zrychlené hojení, takže jemu by se mohli... I když za tím to zrovna nedává smysl, takže to je jedno. Zabije vás šílený autobusák. Je to vědí plexice. Let's get you out of there. If this works, it's return to sender for all of us. And if it doesn't work, well, we had some laughs, right? Either way, you did good. I'm here to you. Thank you, bus driver. And I'll be the
tohle to mám tam ještě nechám. A vlastně měl bych to tam nechat celý teda. Jehoj, connecting. Kolik je vůbec hodin? Tyjo, bude 11 už. Tak to nevím teda, jak teďka budu jako dlouho čekat, ale... Ono nějak předtím jsem snad čekal trochu díl teda. To be continued. Season 5. Která ale startuje za sedm hodin, no. Tak, já nevím, no. Tady nás asi už nic nečeká. Tak lidi, já jsem zrovna, tak dneska jsem teda pro vás streamoval posledních pár okamžiků pro season 4 a máme před sebou season 5, který za 7,5 hodiny začíná. A my jsme teda porazili Galakta a bylo to fakt úplně mega hustý teda, tak jo, tak já si jdu asi lehnout. Tak se mějte hezky a když tak pak někdy koupím ten season 5 a zahrajeme season 5 a bych zase mohl levelovat nějaký ty postavy tam. Takže se mějte, mějte se pěkně a zatím ahoj.